Ahoj, pokud chcete tento podcast podpořit a poslouchat díky tomu díly už v neděli, můžete tak učinit na herohero.co/algormortis. Odkaz na našich internetových stránkách nebo na Instagramu v bio. Tada! Jo, dobrý, hele, něco to dělá. Já myslím, že to funguje. Tak tedy, ahoj lidi, vítejte u... to jsme zase dělali dlouho. Vítejte u Algar Mortis. Podcastu Algar Mortis hostují... Nesměj se mi. Ty mi tady podrejváš autoritu prostě. Nechceme to vzít ještě jednou. Ne. Vítejte u podcastu Algar Mortis hostují... Anet. A Natálie. Hlavně, že ses dívala, jaký díl děláme, ani to neřekneš. A dnes jsme u 80. To už jsem taky zapomněla. 7. Počkej, já se můžu podívat na Instagram. Já myslím, že jo. 87. díl. Já si to tady otevřu a podíváme se dneska. Na velmi známý případ, o který si někteří psali. Dokonce... Existuje o něm i dokument na Netflixu, i knížka, dokonce dvě knížky technicky za to. A jedná se o jeden z těch případů, kdy člověk prostě jako netuší, co se stalo, nebo jako proč se to stalo. A doteď si nejsme se všem jistý. Takže se podíváme na vraždu Briana Wellse, nebo případ taky známý jako Color Bomb Murder. Jej! Víš, co to je, že jo? To jméno mi něco říká, ale takhle z hlavy se nevybavím. Je to, v překladu bych to vzala jako límcová bomba? Jo, vražda to je tohle. Límcovou bombou. Ano, a jsme doma. Tak. Knížky, které o tom jsou napsané, jsou Pizza Bomber, The Untold Story of America's Most Shocking Bank Robbery a Mania and Marjorie Dale Armstrong, Inside the Mind of a Female Serial Killer. A potom Netflixový dokument z roku 2018, Evil Genius, který doporučuji, podle mýho je dost dobře zpracovaný. Ale jako připravte se na to, je tam v tom minimálně první díl, jako je tam skutečný footage, jakože skutečný... Záběry. Ano, záběry té smrti, té vraždy. Jako není to vidět moc, ale jako když víte, co se tam stane, mohlo by to být hodně pro někoho, tak asi jenom tak jako varuju, že to tam je. Tak, už se teda můžeme dostat do dílu, nějakou technickou nemáme. Čerpám primárně z archivu případů na oficiálních stránkách FBI, článku ve Vanity Fair s názvem The Incredible True Story of the Color Bomb Heist od Richa Shapira a transkriptů ze soudů, rozhovorů s policií a takový věcí, co jsem jako povedli vyhrabat z toho dne. Tak. Jako obvykle, budeme se bavit o vraždě dnes i o bombě, takže pokud to není pro vás, chápeme. Je to takový dost... Já myslím, že kdokoliv jako vleze na náš podcast, tak už musí být na to zvyklý. Ano, takže tak. Jako na tenhle podcast jdete s tím, že se tady budeme bavit o vraždách. Tak to prostě je. Takže 28. srpna 2003 ve 14.28 vstoupil tehdy 48-letý Brian Wells do PNC banky v Erie v Pensylvánii. V pravý ruce držel hůl a pod límcem trička měl tak jako podivnou bouli i ze předu, i ze zadu a ze předu tak jako připomínalo strumu, jako kdyby jsi měla problém se štítnou žlázou, víš, co myslím. No. A předal tehdy pokladníkovi papír, který měl v druhý ruce. A na tom papíru bylo, a teďko na anglicky, "Gather employees with access codes to vault and work fast to fill bags with $250,000. You only have 15 minutes." Takže schromažte zaměstnance s přístupovými kódy od Trezoru a rychle naplňte tašku $250,000, máte 15 minut. Potom zvednul své bílý triko a ukázal muži před ním zařízení, který měl kolem krku. Po toto papírku se jednalo o bombu.
Pokladník řekl Valsovi, že v tu dobu se nedá dostat do trezoru a naplnil teda tašku všema penězma, co měl jako u sebe. Což bylo zhruba 8702 dolarů, tedy necelých 13 000 dolarů v dnešní době, takže by to bylo asi 280 000 v dnešních penězích. Wells si tu tašku vzal a vyrazil z banky pryč. Předtím, než odešel, si ještě vzal lízátko pro zákazníky, takový to, jak to tam mají, a otevřel si ho. Následně naskočil do auta a ujel. Mají tady český banky, jen tak mimochodem tyhle ty bombony vedle. Jo, určitě banka. To mají třeba v ČSOBčku, Airbank to má taky. Já jsem byla v bance totiž jenom jednou, takže já absolutně netuším. Jakože nevím, jestli všechny, ale určitě to potkávám. Tak. Každopádně naskočil do auta, daleko se však nedostal. Asi o 15 minut později si ho všímají policisté, jak vylezá ze svého auta, obklíčují ho a spoutají ho. Tom ho jakoby donutil kleknout si na zem. V tu chvíli jim začíná vysvětlovat, že ho musí pustit, že bomba na jeho krku vybuchne. Snažil se jim vysvětlit, že nelže, ale policie tam stála. Později se jako stahujou a nechávají ho klečet na chodníku, zatímco na něj míří zbraněmi. Za několik minut se sjeli televizní štáby i vojáci. Wells klečel na chodníku s rukama za zády asi 25 minut. Potom začalo zařízení pípat a pak došlo k výbuchu. Wells byl na místě mrtev, bylo právě 15:18 a bombsko dorazil 3 minuty po výbuchu bomby. Tenhle ten záběr je v tom dokumentu, tak s tím počítejte. Je to jako z dálky, je to podle mě třeba z 30 metrů, možná z více. Ale je to jako dost hustý. Prostě uvidíte člověka umřít, tak jen s tím počítejte. Policie okamžitě začala sbírat důkazy ve Valsově autě a kolem. Našli, co? Já myslím, že začali sbírat kousky. Jo, no to taky. No on jakože, ono mu takhle neurvalo hlavu, ono mu to udělalo obrovskou díru jako do torza. Já vím, já mám hrozně morbidní humor občas. Ano, pojď. Tak, ve Velsově autě našli dvě stopy dlouhou hůl, ze který se vlastně vyklubala doma vyrobená zbraň. Nevím přesně, jestli to byla pravděpodobně jako puška, ale určitě už jste to viděli, pokud se trošku zajímáte o zbraně. Prostě vypadá to jako hůl, ale dá se s tím střílet. Specialisté na výbušněny pak začali zkoumat tu bombu. Jednalo se o zařízení sestavené z podomácku ze dvou částí. Třípásmového kovového límce se čtyřmi klíčovými dírkami a zámkem s tříčíselnou kombinací a železní krabice obsahující dvě jako šestipalcový trubkový bomby s dvouzákladovým práškem. Přeložit tohle. Šefsky, to bylo hrozný. Prostě, co znamená tohle? Co znamená tohle? A stejně tak. Ti nikdo nebude rozumět, pokud se nezajímá o ano. Výbušniny. Ale můžete si tu bombu normálně najít, možná ji dokonce přidáme na Instagram. Sklápěcí límec byl umístěn kolem Valsova krku jako pouto, nebo pouta. K bombě patřily také dvě kuchyňské minutky a jeden elektronický časovač s odpočítáváním. Ve Valsově autě našli poznámky adresované rukojmímu bomby. Podle nich měl Vals vyloupit banku, potom najít klíče a kombinaci potřebnou k deaktivování a sundání té bomby. Pokud slyšíte nějaký podivný zvuky, tak se ke mně snaží dostat štěně. Po Valsově smrti se část policistů rozhodla vydat po instrukcích, ačkoliv tak nějak jako tušili, že ty pachatele nenajdou, protože všechno bylo ve zprávách a tak. Takže po vyloupení banky měl Wells dojet k McDonald's, ke skalce vedle cedule s menu a tam na jednom z kamenů měl najít další instrukce. Takže tu Wells ještě stihnul najít, ta ho vedla na Peach Street a tam měl najít krabičku s oranžovou páskou, ve které měly být další instrukce. Policii se povedlo lokalizovat tu krabičku, uvnitř už ty instrukce nebyly a byla tam jako pohozená, otevřená. Takže podle všeho někdo ty instrukce vzal, když bomba vybuchla, po případě to celý sledoval zpovzdálí. Takže tahle zrůdná úniková hra pro policii tam končila. Další podivností bylo Velsovo oblečení. Měl na sobě totiž dvě trička.
jedno na vrchu, to bílý, co zvedal, bylo od značky Guess, prostě s obrovským velkým nápisem Guess na, jako vepředu. A to podle svědků ráno v práci ještě neměl a podle Velsovy rodiny mu vůbec nepatřilo. A pak pod tím měl svoje. Tohle, nechápu, jak někdo může říct, jako, že tohle to tričko někomu nepatřilo. Já sama si nepamatuju, co mám já ve skříni. Jako jo, ale zase na druhou stranu bylo to jako bílý tričko z Guess a to Guess, pokud se nepletu, bylo udělané jako z takových těch nalepovacích kamínků. Na dobře, ale stejně. A ještě je to ta značka, která jako, tam stojí tričko, nevím jak v Americe, ale tady třeba litr. Takže si dovedu představit, že mohli říct, že jako tohle fakt neměl. Každopádně teorie policie byla, že ho na něj někdo nandal. Což v tomhle, jakoby v tuhle chvíli dává smysl. Nebo že si ho vzal s tím. Dante souhlasí. Dante souhlasí. Město Erie a i celá země byly v tu chvíli překvapeni, vyděšení tím, co se odehrálo. FBI se dostává k vyšetřování týhle podivný možná vraždy. Pravděpodobně vraždy. A podle všeho to všechno provel se začalo v pizzerii Mamma Mia's, kde ten den v 1.30 Wells pracoval. V tu chvíli si někdo objednává dvě malé pizzy pepperoni a ty měl odvíst až na kraj města k vysílači televiznímu. Výborně, teď mám chuť na pizzu. Je to tak. Velsovi v tu chvíli končila směna, ale protože měl ten den o poslíčka méně, jako by ten člověk, co zaměstnával, a on tam už pracoval dost dlouho, tak prostě řekl, že tu pizzu ještě odveze a pak půjde domů. A do auta údajně nasedl zhruba před druhou odpoledne. Policii se podařilo najít místo, kam měl Vels pizzu doručit. Dokonce na prašné cestě našli otisky jeho bot. Nepřišli však na to, kam ho mohl útočník nalákat přesně. Nebo útočníci. Následující den se jeden z reportérů pro Erie Times News vydal na místo, kam Wells s pizzou měl dojet. Zde potkává Billa Rostina, což byl muž, kterém patřil pozemek kousek od televizní věže. Jejíž adresa byla sdělena při objednávce té pizzy. Rostinovi v tu dobu bylo 59. Podle novináře se zdálo, že si ani úplně nebyl vědom vyšetřování, který se odehrával za jeho pozemkem. Přesto však reportéra provedl svým dvorem, aby si mohl ten reportér nafotit pár fotografií pro článek a po několika minutách reportér odchází. Později se ale ukazuje, že Rostin nebyl jenom mužem, který měl čirou náhodou pozemek blízko místa, kde byl podle všeho Wells přepaden. 20. září 2003, takže měsíc po výbuchu bomby a smrti Wellse, zavolal Rostin policii a nahlásil, že v ulici Peach 8645 v garáži je v mrazáku mrtvé tělo. Odkázal tak na svou adresu. Během několika hodin byl zatčen, tělo bylo nalezeno v mrazáku a okamžitě začíná vypovídat. Mluvil o tom, jak byl týdny v depresích a dohnal ho svědomí, řekl jim, že uvažoval nad sebevraždou, při který by se o tělu měl zmínit v dopise na rozloučenou, který už byl napsaný, vyšetřovatelé ho skutečně v jeho domě později našli. Tělo bylo podle Rostina Jima Rodena, policii řekl a v dopise napsal, že se na jeho smrti nějak nepodílel a nezabil ho, pouze schoval jeho tělo poté, co o to byl požádán. A taky řekl, že tento případ nemá nic společného s případem Wellse. Kdo se tě ptal, kámo? Kdo se tě ptal? To je takový to přesně, to je to udávání nepodstatných detailů, který jasně ukážu na to, že někdo kecá. To je jenom takový tip, jo. Jestli lžete, tak neudávejte co nejvíc detailů. Ono jako svádí to k tomu, že jako čím víc detailů, tím věrohodnější to bude. Ale sami si vemte, že když si snažíte na něco vzpomenout, tak málo kdy si vybavíte nějaký absurdní detaily. Jo, takže když kecáte, tak nejlepší je to obalit nějakou pravdu, nějaký jako pravdivý jádro a neudávat moc detailů. To byla... Tipy na lhaní z Anet. Ano, to byly tipy na lhaní z Anet. Tak,
polovině srpna u něj prý pobývala jeho přítelkyně, nebo ex-přítelkyně Marjorie D. Armstrong, se kterou chodil v 60. a 70. letech. A jednou mu řekla, že vlastně zavraždila svého přítele, se kterým byla v tu dobu, a střelila ho brokovnicí do zad, požádala ho o pomoc uklidovou schováním těla. A dala mu prostě instrukce, co s ním má dělat, že ho má schovat a potom rozvrtit, až bude zmrzlý, klasicky způsob, jakým se zbavujeme mrtvole, že jo. Rustin, který se jí bál a zároveň asi chtěl pomoct, protože, nevím, Stockholm syndrom, mrtvolu schoval do mrazáku na 5 týdnů a taky rozstavil vražednou zbraň a rozházel její kusy po Jiri, ale nakonec nedokázal rozdrtit to tělo, jak po něm Dale Armstrongová chtěla, a proto se rozhodl raději zavolat policii, protože se bál, že by ho Marjorie zabila taky, podle jeho slov. Yikes. 21. září, den po telefonátu, Armstrongovou zatkli. O 16 měsíců později, v lednu 2005, přiznává vinu s tím, že je psychicky nemocná a je odsouzena k 7 až 20 letům vězení, což je podle mě druhý nebo třetí stupeň. 7 až 20 let, to je dost velký rozptyl. No tak oni to tak mají, že jo, 20 až do životí třeba. Rustin v tu dobu byl mrtvý. Zemřel v červenci roku 2004 na rakovinu. Policie si tehdy myslela, že jde pouze o vraždu Rodena. Motiv dával smysl, jakože nějaký nerozumnej pár. Jakože nevypadalo to, jako by to mělo co dělat s něčím jiným. Vypadalo to, jakože potyčka doma. Jo, prostě zastřelila svýho přítele. To se stává. Jakože je to hrozný, ale jako jo, většinou času někdo zavraždí, jako velká šance, že vás zavraždí někdo, s kým máte nějaký vztah. Jako manžel bývá nejčastější vrah, že? A pak zahradník, že ano. A pak zahradník, ale to jenom v Česku. Tak. Motiv teda dával smysl a nenapadlo je, že by Armstrongová mohla mít jakýkoliv spojený s případem, který se v Erie stal předtím. Smrtíval se. To se však změnilo, když jeden státní policista informoval FBI, že mluvil s Dale Armstrongovou, která se rozhodla mluvit o další vraždě, a to o nesouvisejícím zabití. Tehdy řekla policii, že Rostejnova zamýšlená sebevražda byla lež. Všechno bylo naplánováno tak, že smrt Rodena měla co dočinění s bombou a smrtíval se. Tak. Kdo je Marjorie Dale Armstrong? Marjorie Dale Armstrong smrt provázela. V Erie byla dobře známa, v roce 1984 ve svých 35 letech zabila svého tehdejšího přítele Roberta Thomase, dle svých vlastních slov sebeobraně, 6x po něm tehdy vystřelila a soud ji tehdy neuznal vinou. Později se ukázalo, že ho nejspíše zabila ve spánku. Další z jejich partnerů spáchal sebevraždu. Kdybyste slyšeli nějaký divný zvuky, tak ke mně se zase dobývá kočka. Jiný zase zemřel při podezřelým předávkování drogami. O 4 roky později zemřel její manžel Richard Armstrong na otok mozku poté, co spadl na konferenční stůl. Jeho smrt byla podle všeho nehoda, jeho tělo nebylo nikdy posláno koronerovi, Armstrong totiž zemřel v nemocnici chvíli poté, co ho přivezli. Tak, Marjorie byla těžce psychicky nemocná, trpěla narcistickou poruchou osobnosti, nejspíše také bipolární poruchou, byla těžce paranoidní a měla často i bludy. Byla taky neskutečně inteligentní, charismatická. Právě to jí pomohlo získat si všechny muže v jejím životě. Právě kvůli svýmu narcismu o sobě často nedokázala přestat mluvit. Nejspíš díky tomu policii prozradila, co se všechno stalo v případu Velse a bomby kolem krku. Ze začátku policii tvrdila, že se nejednalo o její nápad. Přiznala, že věděla o bombě, že nějak pomohla s její výrobou a že byla asi míly od banky. Ale následně vylíčila, že Wells nebyl pouhou obětí, ale jedním z lidí, kteří v případu jeli také. Podle všeho byl plán vyloupení banky, ne jeho smrt. Tvrdila tedy, že Rostin, který udal za vraždu Rodena, v tom jel s nimi a dokonce, že to byl jeho nápad. Policie si ale okamžitě dává dohromady, že Rostin rozhodně nebyl ten typ člověka, který by něco takového vymyslel, podle nich. A nejspíš byl schopný sestrojit od bombu, ale nápad rozhodně přišel od Armstrongové.
Bylo to poznat v tom, jak mluvila o bombě a o celé akci podle policie. Policie si začala vše dávat dohromady podle informací, které se k ním začínaly dostávat i ze zdrojů, co už se Marjorie nemuseli bát, protože byla ve vězení. A vypadalo to tak, že i Roden v celé té akci jel. Nejspíš si ale plán rozmyslel a Marjorie ho zavraždila. Vše zatím ale byly jenom hypotézy, dokud na konci roku 2005 nedostala FBI další stopu. Kenneth Barnes, bývalý opravář elektroniky a dealer cracku, byl další, kdo na bombovém útoku pracoval. V tu dobu byl Barnes ve vězení za pašování drog. A když mu pohrozili dalším časem v celé, rozhodl se vzít dohodu, řekne vše, co ví, a dostane zkrácený trest. Barnes potvrdil, že Jill Armstrongová byla hlavou celé operace, že se jednalo o její nápad. Tvrdila tehdy, že potřebovala peníze na vraždu svého otce, který údajně utrácel peníze, které měla dostat po jeho smrti. Což... To je zajímavé. Ačkoliv Barnes nevěděl zdaleka všechno o tom plánu, který Marjorie zasnovala, věděl dost, aby policie získala, co potřebovala. Na co potřeba peníze na to zabít svého otce? Hitman. A teď zabila už čtyři... No jasný, ale ona čili? Potřebovala, aby jeho smrt vypadala jako, že ho zabil někdo jiný, aby dostala ty peníze. Tak, jo, chvíli, tak jako zvládla zabít tři lidi, no, tři svoje manžely, aniž by to vzbudilo podezření, tak já myslím, že by to zvládla. Tak, 10. února 2006 se FBI sešla s Marjorie a jejím právníkem. Agenti oznámili, že mají dost informací na to dostat ji znovu před soud a tentokrát pro daleko další trest, což ji neskutečně naštvalo. Mlátila tehdy prý do stolu a křičela a nehodlala přestat vypovídat. Nakonec se dohodla, že proveze policii po všech místech, kde pracovali na tomto plánu. Při projízdce už se neudržela, její potřeba být nejlepší a říct o tom všem jí donutila prozradit příliš mnoho. A když zažádala později o imunitu s tím, že bude vypovídat dál, ale pouze když ji dostane, bylo pozdě. V červenci roku 2007 svolala státní advokátka, takže jako DA, District Attorney, Mary Beth Buchanan tiskovou konferenci, na které oznámila, že případ už je uzavřen a bude se posouvat k soudu. Plán podle všeho skutečně zosnovala Armstrongová. Wells, který měl čistý rejstřík, souhlasil, že pomůže a vezme si část peněz. Měl na sobě mít nepravou bombu, vykrást banku a získat peníze a kdyby byl chycen policii, měl říct, že byl unesen a byl pouhým rukojmím z úkoly. Rostín i Barnes se účastnili také. Bohužel se ale nakonec zval se stal nedobrovolný článek operace ve chvíli, kdy mu byla nasazena funkční bomba a jemu došlo, že nehraje rukojmého a že se jedním skutečně stal. Velký množství lidí těžce neslo zprávu o tom, že Wells nebyl pouhou obětí zločinu, především jeho rodina. Také bylo veřejnosti sděleno, že celá uniková hra, která mohla pomoci Wellsovi přežít, nebyla skutečná. Krom toho, že se nedala stihnout včas jakýkoliv pokus o odstranění bomby, zasunutí klíče nebo zadání kódu, měl bombu automaticky odpálit. Wells byl mrtvý ve chvíli, kdy mu kolem krku bombu umístili. Yikes. Barnes byl v září 2008 shledán vinným a dostal 45 let ve vězení. Svolil, že bude svědčit proti Armstrongové a měl tak získat trošku kratší trest, mělo se mu pár let ubrat. V té samé době byla Jill Armstrongová neschopna soudu. Velký množství tajemství otázek tady jako zůstávalo neodpovězených. A v srpnu 2010 byla diagnostikována s rakovinou štítné žlázy, prognóza 3 až 7 let života. V říjnu téhož roku stanula před soudem. Při Barnesově výpovědi se ukázalo, že když Wells chtěl na poslední chvíli vycouvat, už tehdy nejspíš tušil, že něco nehraje. Byl se zbraní u hlavy donucel nasadit si bombu. Soud trval 8 dní a po 11 hodinách byl vyřčen verdikt. Marjorie Dearm Armstrong byla shledána vinou a odsouzena k doživotí. Po 7 letech přibyl případ u konce, ale Jim Fisher, bývalý agent FBI, nevěřil tomu, že Armstrongová byla géniem téhle operace. Podle profilu měl plán zasnovat někdo, kdo se vyznal
v technice, někdo geniální, klidný, kdo se postaral o to, aby podezření padlo na jiný. Podle něj se nejednalo o pouhou bankovní loupež a o co přesně se nikdy nedozvíme. Ten, kdo zasnoval plán, podle Fischera zůstal volný a zemřel volný. Rostin podle detektiva věděl od začátku, co dělá. Že vyvázne ve chvíli, kdy zvedl telefon a zavolal 911. Čeho chtěl smrtíval se docílit, někdo neví, ale podle Fischerových slov je jedno jisté. Pokud to byl skutečně on, nakonec vyhrál. Zemřel nevinný a všechny své tajemství se sebou vzal do hrobu. A Marjorie Deal Armstrong zemřela ve vězení v roce 2017. Já jsem na to viděla nějaký dokument, ale úplně si nejsem jistá, kde a kdy. Ono už je to dost dlouho. No, jakoby na Netflixu je tady tenhle ten ale to bylo ještě v době, Evil Genius. To bylo ještě v době, kdy já jsem neměla předplacený Netflix, říkám to, jo, ale mohla jsi vidět nějaký America's Most Wanted, nebo 2020, na tom to určitě bylo taky, jakoby. Si myslím, no. Víš? No, takže tohle hustý případ. Já jsem původně přemýšlela, jestli to vezmu jako případ tý Marjorie Deal Armstrong, ale řekla jsem si, že tohle je jako zajímavější a víceméně my nemáme moc informací o těch ostatních vraždách, takže který spáchala nebo možná spáchala. A takhle je tam takový dobrý plot twist. Jo, jo. Já nevím, jestli to byl její nápad nebo jeho nápad. Jako jestli to byl Rostý nebo Armstrongová. Ona byla hodně vyšinutá a říkám si, že dost možná byly vyšinutý oba s tím, že ona to schytala. A on se jako veselé umřel. On podle mě, jestli v tu chvíli on věděl, že má rakovinu, tak neměl co ztratit, ale zároveň mi pak přijde, no, proto to asi nebylo o těch penězích, že jo? Pro něj. Kdo takové ví? Jako poslední thrill před tím, než umřeš? Zajímavý, jakože? Byl by to hodně zajímavý motiv v činu. Kdyby to bylo prostě jakože na poslední chvíli no, chtěl jasně, něco spáchat. Jasně. Tak, máš světlo na konci tunelu? A já v pondělí jsem dokončila svoji fanfikci, která překonala tu předchozí, co se dílky týče. A já jsem zase trošku emočně vyčerpaná potom, tak... To chápu. Říkám, to, jako já u toho, když píšu, tak poslouchám nějakou nahrávku a většinou to dělám tak, že si vezmu nějakou třeba 5minutovou skladbu a pustím si ji na smyčku. A tady na to jsem speciálně vybírala jako skladby, co se hodily k těm scénám, které jsem zrovna psala a myslím si, že mi budou hrát v hlavě ještě rok. Jo, musíš mít soundtrack k tomu, co píšeš. Já mám soundtrack, já si pouštím takový ty 3hodinový verze, nebo 3hodinový mixy, že jo, těch. Jasně, no. Těch, ale tak na tohle jsem si říkala, že když píšu jako emoční scénu, tak si tam prostě pustím soundtrack z Haikyuu, který se k tomu úplně úžasně hodil, protože přece jenom jako jsou to fanfikce na Haikyuu, tak Haikyuu soundtrack. A tak jako. No. Dost dobrý. No, moje světlo na konci tunelu je má štěně, který naprosto miluju a je úžasný. A už tady sežralo takových věcí. Ale jakože on je hrozně šikovný a chytrý, ale občas je to fakt idiot. Jo, to znám. Jako no, každý tak. Jako oboje naše zvířata milují ponožky. Jsem tak jako koukala. Ano. Jako moje kočka, ta se taky může tady zbláznit, když tady nechám někde v usekle ležet, tak to okamžitě sebere a táhne si to k sobě do svýho úkrytu. Krade mi v usekle. Jak jinak? Říkám, musíme udělat nějaký slogan. Jako Black Souls, Black Pets, nebo tak něco. Je to tak. No. Každopádně tak. Další věc, kterou bych tak jako chtěla říct, teďkon po tomhle dílu brzy vyjde pro subscribery na Hero Hero nový speciál, zase o nemocech. Bože, na ty už si tam připravuje ty parazity. Já se těším, tyjo, už mám dokument a už jenom jedu.
A trasuje se na tom a příště nevíme naprosto, co nás čeká za díl. Každopádně doufám, že se mi v následujícím měsíci povede dát dohromady nějaký aspoň 40-minutový díl, jako 40 minut čistého času. Že by si vzala speciál jako desítkovej? To bys, no, to bys mohla, čeká ty, nás 90. Ty vždycky dělám já, tak teď bys mohla ty. Jako teoreticky prostě bychom mohli 90 udělat jako dva případy. Jako jsme to tenkrát udělali s něčím jiným. S 20 jsme to dělali. No, to bychom mohli, takže no. Pokud jste pro, tak nám dejte vědět na Instagramu, jestli byste chtěli k 90 jako dva případy v jednom. No a toť vše, tímto se s vámi loučíme a při druži štěstí se uslyšíme příští týden znovu. Tak ahoj. Zdar.